Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z hry Subnautica. A vyšel nový patch, který opět trošku zkomplikoval hraní předešlých uložených her. A naštěstí teda tvůrci umožnili jaksi ten save upgradeovat. Jo, protože přidali spousta nových grafických vylepšení a nějaký nový předměty, na který se teda budeme muset podívat. Myslím, že nějaký skener přidali. A přidali tyhle ty popisky, který nám ukazují teda jako, že o co se jedná. Hele, tyhle ty. Potřebujeme fins. Silicon rubber. Dvakrát silicon rubber. Jednou silicon rubber. Přidali tyhle ty modely už teda nemáte, úplně změnili model Titania, což mě trošku štve, protože jsem si na něj zvykl a nevím, co s ním bylo špatně teda, upřímně. A měli by přidat i nějaký, ne bleach, silicon rubber, měli přidat i nějaký skener, díky kterému budeme moct skenovat předměty a různě jako faunu, floru a tyhle ty věci. Takže to také přidali. A to se nám rovnou dalo do equipu, takže akorát je nemáme teda, nemáme nazutý, nebo taký malinký, ale nějaký. A co ještě přidali? A tohle můžeme zase vyhodit. Je tady něco, kam můžu házet staré věci, jako spalovna nebo něco takového. Waterproof locker. To nechci. Musíme se napít, to je jedna věc. Máme tady airsec? Nemáme tady airsec, co? A byla mi dána rada, což naprosto zní úplně logicky a jasně a divím se, že mi to nenapadlo. Postavit si akvárium. Akorát, jo, tady bude tool. Scanner, jasně, titanium battery. Ale akvárium já ještě asi nemůžu úplně stavit, co? To je podle mě tady v těle z těch. A to já musím prvé ještě nějak asi otevřít, nebo něco takového. My máme teda teďka za úkol radiation suit, abychom se mohli dostat blízko té naší lodi starý, která tam blízko aurory, která jaksi vybouchla, je tam radiace kolem toho. A bude to chtít teďka vodu zase samozřejmě, na to potřebujeme teda airsec asi nachytat nějaký, anebo bleach, můžeme použít bleach. Použijeme teďka bleach. Bleach, salt a koral. Tohle tady nepotřebuju teda, lubrikant, sůl máme, bleach. Jo, přidali ty modely, což je fajn, to rozhodně, aspoň to nejsou takový obyčejný kostky vždycky, to vypadalo fakt blbě. A to by nám mělo přidat dost vody, jsme trošku i najezený. Máme teda máme tady pár předmětů, tohle z toho, boji, zlato si přidáme zpátky sem, sůl taky, měď taky, ať to sebou netaháme zbytečně, vzduch máme, super, takže jdeme nachytat ryby, potřebujeme stříbro, že jo, stříbro, ryby, ještě něco speciálně. Nevím, přemýšlím, ale nic mě nenapadá, co bychom teďka teda využili, zužitkovali. Třeba jim stříbro najít. A, radiace, tady je radiace, sakra. Tady jsou tyhle ty dračí parchanti, ty mě štvou, ty na mě furt útočej, musíme tady do hlubin, protože to stříbro
zlato a další tyhle ty věci se nacházejí až tady by mohlo něco být. Titánium. Titánium. Sůl, hele. Hloubka 73 metrů, to by mohlo být tady. Ale dochází nám vzduch, takže se hezky vynoříme. To snad stihneme. Nebudeme plejtvat baterku v tom Seaglidovi. Protože zase pak vytvářet novou baterku, to je na prd. Takže to uděláme takhle vždycky. Kolik jsme potřebovali? 30 něco, že jo? 30 něco ještě zbývalo a stihli jsme se dostat nahoru. No, nějak... No ta hra ještě když vždycky renderuje ty nové oblasti, který člověk ještě neprozkoumal, tak má tendenci se sekat. Ale to FPS jaksi lítá tak všude možně. Teď to mám zamknutý na 60, takže nahráváme v 60 fps, ale když normálně hraju, tak to je třeba 120. Což jako je krásný teda. Hele, AirSec. Tebe potřebujeme. Silver! Tak, a potřebujeme se zase vynořit. Já jsem to zmáčkl dvakrát. že snad se nezamotáme do těch řas. To si vždycky pamatuju, jestli jste sledovali, ale vy jste mladší ročníky. Jste to nesledovali. Ale ti starší sledovali pobřežní hlídku. Vždycky nějaká plavkyně nebo nějaký plavec, nějaké dítě se tam zamotalo do řasa. Stasis rifle. A... ten. Počkej. Jak to, že to nejde vzít? To, co s tím udělali? Jak to změnili? Oni to nějak změnili. Já potřebuji. Aha, jasně, už mi to došlo. Oni přidali totiž ten skener. A tím skenerem můžete oskenovat ty fragmenty. Takže dobře. A začíná být pěkná tma, tak asi bude na čase se vydat zase směrem zpátky k základní. Boj. No, to víš, že jo, ty parchante. Nazbíráme nějaký kvarc. Už to vzdal, super. Inventory full, to je taky dobrý. Ale tohle bychom ještě mohli vzít. Co to je? Inventory full, ale to je titánium, to zase tak nepotřebujeme. Kde máme základnu? Tamhle, fuj, ještě, že jsem si tam dal tu boj. Přidali novou grafiku. Přidali grafiku hladiny. A hlavně přidali to, že když je noc, tak je tma, jak víte kde. Aha, já mám úplně plný. Mně se tam fakt nic nevejde? No fakt že ne? Fakt, že ani ťuk se mi tam nevejde. Naštěstí, ale... Máme baterku, jo, ty tma jak úplně svítějí, teda jenom tady fosforeskujou tyhle ty hezký rostlinky a ty korály a tohle. Něco se nám podařilo nazbírat. New creature discovered. Přidali i novej voice over, nový hlasy některým věcem. Takže to je taky super. Na ten skener potřebujeme titánium a baterii. OK, titánium a baterii, tak to máme. Nebo baterku vyrobíme si myslím, ne? Baterka není zase takový problém vyrobit. Voda, kolik nám dá tahle voda? 20 H2O, z Airsecu je toho málo, z Bleach je toho víc teda. Najíme se, tady tohle se najíme. Titánium zase nějaký vrátíme sem, protože ho tolik nepotřebujeme. A baterku, co potřebujeme na baterku? Koprva...
Kdyby mi to aspoň ukázalo, jako, kde je ta creature discovered, nějak označilo. Jo, na baterku potřebuji ty houby a copper ore, jenom, ne wire, ale jenom ore, copper ore, houby, tak, děláme baterku, budeme potřebovat pak ještě baterku do toho, do sea glideu, to taky budu muset vyrobit, a cože jsem to chtěl, jo, scanner. Jo, akorát já nemám už, já nemám tu, power. Šla nám šťáva v základně, ach jo. No, jenže ona se nám teďka nenabije, protože je noc. Sakra. Hele, asi nebudeme potřebovat ten... jak to vyměním? Za tohle. Tak tohle to musím dát úplně pryč. Z inventáře. Proč nemůžu vyměnit takhle? Počkej, možná můžu. Jo, jasně. 1 až 5 přiřadí to k... jo, takže 2. To ale nefunguje. Assign to quick slot. 1 až 5. Možná musí být prázdnej, ne? Hele, zkusíme to. Builder dáme pryč. No. To je naprt, ale. Já chci být builder v tom. Já chci být builder v inventáři. Ježišmarja, tohle kdo vymyslel, tak oni vydají patch a na takovouhle věc tam zapomenou. Kriste. Silver, na co... Já se ani nemůžu podívat do toho fabrikátoru, jenom na ty... Tak jo, musíme čekat. Prostě hold tady. Musíme čekat, než se zase rozední. Šíši. To je teda něco. Kolik máme stříbra? 1. Tak to se ani nemusím na nic koukat, protože... Vím, že je mi to úplně k ničemu. Tohle dáme zatím sem, zatím to tady teda rozházíme ty věci. Silver dáme sem, tohle to potřebujeme rozložit. Titanium teda dáme sem. Ten skener si necháme. Ještě je furt noc. Hele, měsíc? Fuck, tam je měsíc. Wow, ten jsme neviděli. No to není měsíc, je to měsíc, co to je? What the f... Co to je? To je měsíc, tohle je měsíc, ale tohle to je... nějakej fakt velký měsíc. Ty bláho, to je luxus, to je fakt pěkný. To je fakt pěkný teda. To se musí nechat. Ale ještě by mohli přidat jednu věc a to je počasí. Počasí by mohli přidat to, že se bude měnit postupně, že budou třeba bouřky, jo, vichřice, nebo vichřice asi na moři moc, ne, nějaký hurikány, že jo, a takhle. To by bylo docela fajn. To by se mi celkem líbilo. Máme to už nabitý? No, máme částečně nabitý, tak si rozložíme titánium. To nejde. Počkej, tak ono to spotřebovalo energii, ale nejde to. Ty krám. Jdeme hledat zase něco. Potřebujeme jídlo, potřebujeme stříbro, potřebujeme věcí, že bych normálně z toho brečel. Tady tohle je co? Seamoth. Jak to... Jo, takhle pravím. Aha. Ale Seamoth už máme... Už máme, ne? Vyzkoušený. Nebo nemáme? Nemáme. Dobrý, hele, to nevadí.
Titánium teďka tak nějak moc nepotřebujeme, takže na to kašleme. Co já potřebuju je ryby nějaký, sůl. Určitě sůl se vždycky hodí. Tak a to stříbro teda. Tohle tady něco, ale to jsme moc to, temně je těsný. To nejsme moc hluboko ještě. Pojďme ještě chvilku prozkoumávat, ještě chvilku tady. No, už se musíme asi vynořit. Tak, jdeme nahoru. Jdeme nahoru, vynoříme se. Tak. Dobrý, jdeme zase dolů. Ještě si musím ale fakt udělat tu záložní baterku jednu, protože mi se už párkrát stalo, že jsem... Že mi došla prostě baterka uprostřed nějakého takového delšího průzkumu a byl jsem fakt hodně, hodně daleko od základny. A to není nic příjemného zase plavat celou cestu zpátky. Hele, tady by mohlo... Silver, jaj, nice. Silver, šup, pojď. Titanium. Silver, copper. Co ty jsi zač? Ty nevypadáš moc přívětivě. Většinou to, co žije v temných zákoutích, není moc hezký a hodný. Takže se radši budeme stranit. Co to je? Silver, nice. A zlato, pěkně, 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 hezky. Je tady ještě a tamhle ještě. Silver, tady bylo ještě něco. Silver. Ty zvuky se mi nelíbějí, jdeme pryč. Dobře, další. Tak to byl povedený průzkum. Jeskyně toho teda měla opravdu hodně. A my můžeme jet zpátky. 35% baterky. Chytat ryby musíme. A! What the fuck? Co to je? Něco na mě útočí. Ne? Co to je? Ne? Jo. A všechno stříbro je v hajzlu. Fuck! Co to bylo? Ne, ne. Já vám děkuju za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video a my se uvidíme zase příště. Až nebudu moc naštvaný. Tak čau. We'll be right back.